Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a i pro dnešek buďte mými žáky. Já budu vaším šachovým učitelem a pojďme se podívat na druhý díl o šachových výměnách. Doufám, že se vám to bude líbit a že vy vzadu nebudete vyrušovat. A společně si užijeme další šachovou lekci, kterou mám pro vás dneska připravenou. Černý tady zahraje tah C5 a tento tah je hodně špatným tahem. Pojďme se podívat proč. A to téma bude dneska zase o výměnách. V prvním díle jsme si říkali, že měníme figurky, když máme víc materiálu, anebo když máme lepší pěšce. V tomto díle to bude malinko obtížnější, ale bude to navazovat. A řekneme si, že můžeme vyměnit figurku, která ochraňuje, brání spoustu políček. A pojďme se podívat na tohoto střelce, který tady brání spoustu políček. A kdyby tam nebyl, tak by ty políčka byly slabé. Dále platí druhé pravidlo v výměnách, že když má soupeř špatnou figurku, tak se pokoušíme vyměnit všechny jiné figurky a nechat mu tu nejhorší na šachovnici co nejdéle. Takže tah C5 je právě špatným tahem a i tady se ukáže, že nejlepší a vyhrávající plán je správné pochopení této pozice a hraní na správné výměny. To se mi na tom hodně líbí. Takže pro C5 se to vzalo. Samozřejmě tento střelec je špatnou figurkou do každé koncovky. Teďka potřeba zahrát tu pozici tak, aby nám tady zbyl jenom tento jezdec a tento střelec na E7. Kdybychom měli takovou koncovku, jen si to představte, tak je to krásný, krásný bodík, který na nás čeká. Není překvapením, že dáma D8 je správný. A věž D1. Prostě všechno vyměníme a necháme soupeři jenom špatnou figurku. Dobře, vzetím. A samozřejmě jsme si říkali, že vyměníme tohoto střelce. Takže jezdec na E5, vzetím, věž na C8, vzetím, věž D3, hrozba je věž D1. A připadá mi to takové jednoduché, ten bílý neudělal nic. Nic tak geniálního, až teďka zahrál pěkný tah a zahrál jezdec na B6 a prostě na konci té varianty bude stát na výhru. Vezme, každá výměna je super. A samozřejmě jsme v koncovce, kde jsme hlavně nechali tomu černému tohoto špatného střelce. Náš střelec je jasně lepší, protože nemáme pěšce na černé barvě, která by nám zavazela, a tento jezdec je jasně lepší než tento. Můžeme hrát tak D4, vzít potom tohoto pěšce po tahu věž B7 a já si myslím, že jsme tady na pokraji výhry. Dám to zpátky, abychom viděli ten rozdíl. V této pozici to možná vypadá tak náročně. Tak komplikovaně, ale když se na to podíváme ještě jednou a řekneme si, že by nám vyhovovalo, aby soupeři zůstala tato figurka na šachovnici a abychom vyměnili tohoto střelce, který tady bere spoustu políček, tak máme plán. A já to zopakuju, protože mi se to hodně líbí. Doufám, že vám to nevadí. A hlavně opakování je matka moudrosti. V této pozici je prostě pro toho bílého skvělý, zlatý a geniální všechno vyměnit. Prostě co bude, to se vymění. A co tak, tak to prostě je výměna. Běž D3, běž D1. A já si myslím, že až sem to byly lehké tahy. Další výměna, možná to bylo trošku tady obtížnější, ale vidíte, že z takové možná nejasné pozice se dá lehce dojít do jasně lepší. Na tahu je bílý a teďka už byste měli vědět, co ten bílý bude hrát. Takže možná vám stačí 5 vteřin, abyste pochopili, co je tady nejlepší plán. A je to opět o výměně. Když si představíte, že budeme hrát koncovku tento střelec a tento jezdec, tak ta koncovka je jasně lepší. A to je ten zlatý gól, zlaté pravidlo výměn a té šachové strategie. Prostě jít do pozice, kde necháme toho střelce. Jasně, ten bílý vzal na E4 a správně ten černý měl vzít D krát E4. A toto je důležité i pro nás, kteří budeme hrát tu pozici s tímto špatným střelcem. Nemáme měnit figurky, protože čím víc toho vyměníme, a stalo se samozřejmě teďka špatně F krát E4, tak tím
větší budeme mít starosti s tou jednou špatnou figurkou. Jak to bývá v životě, když máte tři dobré figurky a jednu špatnou, tak ty tři dobré ještě možná vykompenzujou tu špatnou, možná vytvoří nějaké hrozby a aktivitu, ale jedna špatná figurka bude stále špatná figurka. Už to říkal Němcovič, že když máme špatnou figurku, tak máme všechno špatně. No, věž F6 je správně. Jestli si vzpomínáte na ten první díl, kde jsem říkal, že slabší hráč bere figurky a ten lepší si je nechá brát, tak tady je lepší věž F6. Špatně je věž F8, protože bychom dali soupeři soupeř F a samozřejmě šance by měl on. Správně bylo nechat si vzít a to je další zlaté pravidlo, doufám, že si ho zapamatujete, věž F6. Kdyby soupeř vzal na F6, tak vezmem a je to špatně. Dáma E5, jezdec D4, věž F1, věž F4, věž G4, věž G7. Jen se podívejte, že je to strašně lehký, když víme, na co to hrajeme. Hrajeme to na tohoto špatného střelce, kterýho soupeři nechceme vyměnit a chceme, aby tam zůstal až do konce a aby to byl jeden z největších důvodů, proč se ten černý vzdá. Takže zpátky. Věž F7, věž F6, přišlo věž F7, samozřejmě věž F1 a jezdec na D4. Opět to teďka nejde vzít na tom F6, ještě to ukážu. Kdyby to tady ten černý vzal, vyměníme a musel by asi dáma F7. Kdyby to vzal ještě jednou, tak je tam právě nevýhoda, že je tady takový odtah nebo vazba, samozřejmě tady další hrozby a taktika. Taktika často vychází tomu lepšímu v té lepší pozici. Takže pojďme zpátky, potom tahu věž F6, přišlo věž F7, všechny výměny jsou pro nás fajn, je to na D4, dáma F2 je další tah, který může přijít, přišlo král G7, vzetí, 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 dáma F2, vzetí, vzetí. No a ta pozice za toho bílého je asi vyhraná. Má 2 na 1, takže může hrát G4, H4, G5, H5. Může si vytvořit volného pěšce. 2 na 1, když se jeden za jednoho vymění, je volný ten druhý. No a potom ten bílý může tohoto pěšce obětovat, aby ten král doskákal přes černé pole na opačnou stranu šachovnice a vyhrál, neboli pravidlo vzdáleného volného pěšce. Ale to, co jsme chtěli, se nám podařilo, když budeme věřit, že cílem v té pozici bylo hrát takovou koncovku, kde prostě tomu černému zůstane špatný střelec. A když se k tomu vrátím ještě jednou, tak ten bílý neudělal nic geniálního, jenom věděl, že má všechno vyměnit a hlavně věděl, že v této pozici mu výměny vyhovujou. Když to budeme vědět a když to budeme hrát dobře, tak budeme hrát opravdu úplně jiné šachy. Pojďme se podívat na další diagram, doufám, že se vám bude líbit. V tomto diagramu je na tahu bílý. A já jsem vám říkal, že je dobré vyměnit figurku, která brání spoustu políček. A to je právě střelec na B7. Když ho vyměníme, tak na A6 bude špatný pěšec. Teďka otázka, jak ho vyměníme. Můžeme jezdcem sem, můžeme jezdcem sem, můžeme jezdcem sem. A ten bílý zahrál jezdcem na G5. Samozřejmě vidí dáma G5, věž D7. Ale hlavní myšlenka, teďka se na to podívejte, že ta pozice vypadá ještě možná hodně komplikovaně, ale za tři tahy nebude. Šel na G5, vzal, věž D7. A najednou se pojďte podívat, že právě ten střelec, co byl na B7, tomu černému schází. Schází i tomu bílému, protože i tomu bílému bránil spoustu políček, bílých políček, ale ty bílé políčka teďka ochraňuje král, možná dáma, ale ty bílé políčka v táboře černého, které jsou teďka červené, nikdo nechrání. A dokonce si myslím, že tady ten bílý tu pozici výrazně zlepšil. Když vyměnil figurku, která bránila spoustu políček. Pojďme se podívat na další diagram. A po tahu H6 černý zahrál střelec na H8. A když se na tu pozici podíváte se mnou, tak černý má víc materiálu. Ale má spoustu figurek, které hrají na bílou barvu. Jezdec na E3,
Prostě bere hodně bílých políček. I střelec, i ten kůň, i ta dáma, i ta věžka. A když má ten soupeř všechny políčka, které bojují o bílou barvu, tak nemá dost políček, dost figurek, které bojují o černou barvu. Takže doufám, že máte nápovědu a správný tah. Střelec na C3. Další výměna a pomaličku vyhrávající tah. Střelec na C3 soupeř vzal a najednou tady hrozí mat. A vidíte, jak když vyměníte obránce černých polích, tak najednou nemáte nikoho, kdo by tam bojoval. Dáma F7, dáma D4. Hodně nepříjemný tah, který prostě říká si o tu šanci, tu pozici vyhrát. Dáma G8, věž C5 a ten kůň, ta věžka nejde vzít, protože kdyby šla vzít, tak dáma C5 a ta pozice i s věžkou míň je asi vyhraná. D7, šach nebo garde, dáma sem. Takže tohle by byla velká výhoda toho bílého, ale zpátky. I tady mu tomu bílému pomohlo se podívat, že když vymění figurku, která jako jediná hraje na černé barvě, tak má šanci. Má šanci tu pozici vyhrát. Tak jo, nejsem si jistý, jestli ještě něco máme, nemáme. Jsem na konci. A i tohleto video bylo o výměnách, o správných výměnách a minimálně věřím tomu, že ty první dva, tři diagramy stály za to. Zopakuju, když se mění figurky. Za prvé, když máme víc materiálu, za druhé, když máme lepší pěšce, za třetí, když chceme jít do koncovky, kde necháme soupeři špatnou figurku a za čtvrté měníme figurky, když můžeme ovládnout jednu barvu, třeba černou nebo bílou. A to byla taková šachová škola na téma výměna. Výměna je v šachové partii ten nejčastější tah, který děláme v každé partii každý den, ale ne každý den ho děláme správně. Tak doufám, že ho budeme dělat správně a že tohleto video vám pomůže hrát dobré šachy, zlepšit se, anebo aspoň, když budete měnit figurku, tak se zeptáte sami sebe, jestli to děláte správně. Tak jo, to bylo dneska všechno. Doufám, že jsem řekl něco zajímavého. Já vám děkuju za každý komentář, like, odběr a potkáme se zase někdy příště na kanále Roberta Petr Šachy. Doufám, že nás ty šachy budou stále bavit. Mějte se fantasticky a někdy příště. Čau, čau, čau.